A skrz tady tyto věci mě právě oslovili jedni takový šikovní lidé, kteří se právě věnují mladým lidem a majitelka teď už společnosti Be-Eager mě vlastně oslovila s nabídkou, jestli nechci v Ostravě udělat něco, nějaké místo, kde by se ti lidé mladí scházeli. Tak já říkám, tak to zní dobře a v té práci, kde teďka jsou, tak mě dostaně jako nebaví, tak jsem dala výpověď a přišla jsem do Sklepajen. Podlo ne ani čtěná, že Be-Eager nebude buď dravý a nevím, co ti ve škole naučí, takže to je i pro mě docela dostupující. No a tak jsem tam nastoupila, oni mě vzali do sklepa a jako fakt do sklepa, jo, přijdete prostě do sklepa, tam to bylo celé zaskládané, pavouci. Myši tam nebyly, ale pavouci tam byly, bylo to takový posmradlavý, takže já jsem celý vyklidila a předělala jsem to na, teď už to funguje na nějaký měsíc, na takové prostě centrum, kde můžou mladí lidé chodit. Vytvořili jsme program, teďka nějakým způsobem dávám dohromady tu komunitu vůbec lidí v Ostravě, protože jsme ještě na druhém místě, které není úplně lehko nalezit, řekněme. A ještě je to ve sklepě, takže... co jsem vám ale chtěla ukázat, tak jsou to hodnoty vůbec Be-Eager a jsou to hodnoty, které lidem, kteří do toho sklepa nebo co se vůbec Be-Eager takhle celkově programu zúčastní, jsou mi prezentovány ti lidé a s nimi, dá se říct, jsou nějakým způsobem zpěty a nějakým způsobem mají ty hodnoty podobné. Proto asi i k nám chodí, proto se asi potkáváme a proto se můžeme nějak rozvíjet. Nevím, jestli to chci nějak rozvádět, protože jich pět, podle mě to je dneska takový úplně základ, je to taky základ vůbec, na čem stavíme a taky podle čeho jsme potom tvořili ten program, protože až potom vám ukážu ty aktivity, tak vlastně tady ty hodnoty se potom v tom programu prolínají krásně. Tak, a teď vám ukážu, co se u nás děje, abyste teda vůbec věděli, co v tom našem sklepíku děláme. Tak, já začnu asi debatním klubem, ten třeba byl včera, je každý čtvrtek a máme tam kluka ze střední školy, je ve třetíku, je mu 17 a je výborný na debaty. Já jsem ho potkala včera náhodou na EduForu. A říká mi, že jsi úplně super. A on jako mě tak hnedka uchvátil, jenom když mluvil, měl prostě výborné vyjadřovací schopnosti, teďka vyhrál prostě druhé místo v debatní lize tady v České republice. Strašně šikovný. A každý čtvrtek chodí k nám. A má tam právě u nás debatní klub, takže jede s námi od začátku. Třeba včera jsme dělali argumentaci, ještě jest tak další 4 týdny s námi budou se dělat, protože úplně nám to nejde. Takže úplně v začátku třeba rozbíráme, jak postavit argument, jak si to vůbec v té hlavě nějak jako poskládat. Takže je to zajímavé, každý čtvrtek byste chtěli. Je to otevřené pro všechny, jo? Není to jenom pro mladé třeba do 25, je to pro všechny lidi, co se cítí být mladí. Tak, když skočím, tak hnedka teďka v úterý máme Be Inspired Night. Možná si říkáš, že to je všechno tak jako v angličtině je, protože celkově jako Be-Eager, je to anglicky nazváno, tak jsme to tak nechali a na minimálně těm lidem, co tam pracujeme, je to docela blízké, takže proto jsme to i tak nechali. A Be Inspired Night je o tom, že tam mám vždycky jednoho řečníka, většinou teď z Ostravy, no a tak který tam budeme mít holčinu, která peče vánové chleby a podělí se s námi, jak u nich ve firmě vypadá tvorba nápadů, jak ty nápady a nějakým způsobem dotahují do konce, kdo vůbec to tam vyjde, kdo to uchopí a potom převede do praxe. Takže to máme Be Inspired Night. Další věci si potom můžeme říct, můžete mě oslovit. Tady mám svou cílovou skupinu, takže dobrá. No a poslední věc vám chci říct asi jenom, proč jsme teda jiní, nebo proč jsme, nebo proč tady dneska vůbec za ten náš sklep stojím. Já to vezmu od spodu, takže prostor je trošku sklepní. Navíc tam chodíme bosky, protože jsem chtěla čistit koberec, takže nechci, aby mi tam lidi šmatlali. Ne, já to myslím, vážně je to skvělý způsob, jak trošku zbourat úplně všechny bariéry a lidi jakoby strčit z té komfortní zóny. Jako fakt, to teďka poznat konec, výborně. Takže tady si to můžete dočíst a já mu děkuju za pozornost. Děkuji, Jani, a můžu to teď si ptát, co chcete. Já jsem to chápu. Pak jsme vždycky měli, když je forum, tak já jsem si říkala, že nechápu, jak to nám dostihnout.
Tak a já jsem projížděl web, protože jsme vlastně taky v řečnickém klubu, akorát Toastmasters v Ostravě. Včera jsme tam měli tři borce z Toastmasters. Ano, tak čekám. A my jsme tady narazili na zmínku o nějakém kempu nebo něčem podobném. Můžete to trochu přiblížit? Určitě. VEAGR Camp, to je vůbec ta prvotina toho všeho, protože VEAGR celkově funguje nějakých 5 let a začalo to právě kempy, což jsou víkendové setkání, zhruba nějaké skupinky 10 lidí plus mentorů. A což je úplně trošku jiná váze, protože oni vlastně fungují, nevím, třeba 4x za rok fungovali teďka. A my jsme chtěli vytvořit právě něco, co by ty lidi, dá se říct, zhlukovalo častěji. Takže proto vlastně vznikl sklep, ale kempy fungují, teď jsme dokonce i na Slovensku a u Prahy budeme mít, takže se to ještě rozjíždí právě jako, že ve větším a snažíme se trošku dělat obsáhlý. Jestli to takhle stačí. Tak mě potom ráda přiblížím. Děkuji. Mhm. Jsem tichý, špatně komunikuji, nejsem společenský typ, ale chci to změnit. Jsem pro vás zajímavý člověk a pomůžete mi? Určitě. Tam zrovna tvá jedna část toho programu, co se nepředvídala, ta má, dá se říct, takové vzdělávací kolečka, dá se říct na soft skills, možná trošku na to, jak přijít sám k sobě, jak se trošku pomoct. Takže tam toho, jak člověk může krásně využít, navíc sklep je malý, takže těch lidí se tam leze málo. Když jsme přijali, nás tam sedná za mát, jsme tam nevešli. Takže to mnohem navazuje jinou atmosféru, ti lidi jsou mnohem otevřenější a není to potom pro ně takový problém se projevit, postavit se, vypozornit to moc pro vysoký lidi, protože tak, takhle, jo. A takže jo, určitě takový, stačí, když ten člověk chce, to je asi úplně ten základ, co je potřebný. Dík. Jsem tichý, neumím komunikovat, mám trému a mám 50 let. Ono to tam vypadá tak, že je sklep, firmy,
firmy byty, byty. Takže myslím si, že maximálně na dvůr. Já to plánuji, protože já jsem takový jako na kytaru a že si něco opečem, a tak se můžeme nezávazně, ale formálně se znám.